Zdravím diváky, divačky, baterkáře. Dostala se ke mně takováhle fešanda. Je to kolegy z práce, on si pořídil nějaký elektrokolo a tak nějak s ním jezdil do práce. Úspěšně chvíli, načež pak mu to prý začalo zlobit, že prostě nedojel nikam skoro, jo, ta baterka, že mu padla vždycky na poloviční kapacitu. Dali někam na repasy, takže se mu tam objevil takovýhle krásný štítek, že ji prý snad měl někdo zrepasovat. Načež samozřejmě hned po první zimě snad, nebo ani ne, mu to začalo dělat to samé, co to dělalo předtím. Jo, takže mi dal, abych se na ní podíval, jestli tam něco s tím zjistíme, co by tam mohlo být špatně, nějaký článek nebo tak, jo, protože prý prostě vždycky je nabitá, najednou spadne ukazatel na půlku a podobně. Tady vidíme, co nějakým způsobem, nějakou kapacitu, takže 36 V, 13 Ah hodin to mělo mít původně. Ten, kdo to tady předělával, tak to předělal na 13,2, což by klidně mohlo být i to původní. Něco mi povídal, že snad se do té baterky koukal a že teda dospěl k názoru, že ten, kdo mu ji měl opravovat, takže ji nakonec ani neopravil. Jo, že prostě tam nic nezměnil, nic nerozebral, respektive nevyměnil žádný články. Bůh ví, jestli je to pravda nebo ne. Takže my se do toho společně nějakým způsobem podíváme. Nevím, jak to funguje úplně. Teď je teda asi zapnutá. Tady má nějaký ukazatel, který nic neukazuje, tak by měl ukazovat, jak je právě nabitá. Tady je dokonce USBčko, který můžete použít právě třeba na nabíjení mobilu, jo, na tom kole, což mi přijde docela jako šikovný, takže vymyšlení to mají kluci asi dobře. Spíš jde o to, jak tam bude řešena nějaká ochrana těch jednotlivých článků, nějaká BMS a podobně. Vidíte, že tady to mám i takhle nabíječku, to je takový ten standard. Jo, koukám, že bude asi stejná úplně, jako mám nabíječky na koloběžky, podle té koncovky mi to přijde, že to je shodný. Takže já teď nějakým způsobem zkusím tu nabíječku dát do zásuvky, píchnem to tam, jestli se tady něco změní a pak to asi rozeberem. Nabíječka zapojená, vidíme, že nám krásně svítí. Uvidíme, co to teď bude dělat, když to připojíme. Takže jsme ji připojili a nic moc se nezměnilo. To je dobrý, ale asi to nabíjí, no, těžko říct, nevím, tady se nic neukazuje, já tomu asi chvilku nechám, uvidíme, jestli se tam něco nabije. Takže jsem to už nechal nějakou dobu nabíjet, mezi tím jsem volal majiteli a ten mi teda řekl, že takhle se to tváří, že to je nabitý, jo, že vlastně, když jedna je červená, jedna zelená, tak je to nabitý, jo, což by mohlo být asi tady, že zelená je nabitý. Že prý, když se to nabíjelo normálně, tak by svítili obě červení. Takže tím pádem opravdu asi došlo k tomu, že se ta baterka vůbec nenabíjí. Jo, říkal, že tady na tu pojistku ani nekoukal nějak pořádně. Nevím, jestli to tě mohlo být. Takže já to tu jednou rukou asi teď neudělám bez šroubováku. Jo, ale evidentně prostě tam teď nic se neděje. Jo, ta baterka prostě nic neukazuje. Prý normálně, když se jako nabíjela předtím, tak i bylo vidět, že jak je nabitá, když tady člověk máčku. Takže to nešlape. Já zkusím ještě nabíječku jinou z nějaký té koloběžky, protože fakt ta koncovka mi přijde úplně totožná. Takže vyzkoušíme, jestli to není nějakou nabíječkou, no a pak asi opravdu budeme muset dovnitř a kouknout se, co se tam s tím chudákem děje, s těma článkama. Přinesem si tady nabíječku teda na koloběžku, pokneme schválně na tu koncovku. Jo, ta vypadá poměrně jako totožně, myslím si, že to může být asi použitelný. Ale co mě trošku trápí je to, že ta nabíječka na tu kolobrndu má tady výstup 42 V, 1,5 A a tady tato potvora tady píše, že má výstup 36 V a 2 A, takže hlavně těch 36 V mě trápí. A akorát se divím teda, že 36 x 2 není 90 W, tak úplně se trošku ztrácím v tom. Přinesem si měřák a poměříme si ještě, co tady z té potvory teda vlastně leze, jo? Protože mi přijde docela divný, že by tam šlo právě tolik jako napětí rozdílného. Takže vidíme, že z toho jde taky 42. Jo, takže kecaj, není tam 36, ale je to fakt stejná nabíječka jako ta na tu kolobrnu, takže super, můžu to teda přepojit a vyzkoušíme, jestli ta jiná nabíječka to bude nějakým způsobem schopná teda nabít, anebo co to bude dělat. Máme přepojeno, takže vidíte, že tato na kolobrnu svítí, schválně ji taky poměříme, co leze z ní, jestli je to nějak podobný. Jo, takže vidíte, že víceméně úplně to samé, co lezlo z té baterce, mám tady už hrozný chumel drátu, musím to trošku probrat, tak píchnem to teda do této nabíječky, pardon, teda do této baterky a nic, jde to, takže
Podle mě tady vůbec nebude nějaký kontakt, respektive ta baterka se tváří, že je nabitá, což je ale nesmysl, že jo, protože by ukazovala, že se nabíjí. Takže je dost klidně možný, že to bude poškození i tady někde vevnitř. Já to tu teď trošku sklidím a půjdeme se teda podívat dovnitř, rozebereme ji a musíme zjistit, co se tam děje. Měl jsem si sem takovouhle pěknou podložku, přes jsem si šroubovák, ještě mě napadlo, že změřím, co dává vlastně ta baterka, jo? Že něco tady na tom kontaktu by taky mělo být, takže zkusím se tam nějak trefit a máme nějakých 3,6 V, což je docela záhada, to by bylo, že tam je tak jeden článek nabitej, takže jsem fakt jako hodně zvědavý, co tam na nás vyskočí. Přemýšlím, jak to teda, snad to budou jen ty šroubky, uvidíme. Rozšroubujeme to takhle spolu, je tam teda habakuk. Říkám si, co se tomu mohlo stát. Protože zase, když si vezmete, jak dlouho ty články sami o sobě jako vydrží, tak je jasný, že nějakým způsobem by to mělo jako být v pohodě, ta baterka, respektive pokud by tam odešel třeba 1, 2, 5 článků, tak pořád by měl mít napětí, že jo, celý ten pack mnohem vyšší, než to se nám tady ukazuje. Takže uvidíme, tak co to dělá tady. Kolega říkal, že když to rozebírali, takže stačilo odšroubovat šroubky. No nevím, nevím. Odšroubováno máme, řekl bych. Ale žádná změna, tak uvidíme. Tohle hodíme na stranu, nám to nepřekáží. Tohle nevím, to je nějaký asi uvolňovač jenom z toho. Takže šroubky už nám z toho nějaký lezou i s matičkama, super. Takže by to bylo tak dlouhý, tady už vidíme nějaký kablíky, to je super, ale pořád nejsme, čeká, možná tady ta potvora, že by nám to tolik držela, no jo, jedna nálepka a drží to jako ďas. Tak, patrně, tak už vidíme i články vevnitř, paráda, ale to je pořád málo, už. Tak no, doufám, že to dáme ještě někdy dohromady. Takže tady je vidět vnitřní konstrukce té baterie, krásně, já vám to posunu, je to vidět pořádně. Vidíte, že teda články jsou tady ulepený takovouhle izolací, asi aby se nemlátili, nedělalo to rambaj, super. Články vypadají docela jako pěkně takhle navenek, ale to oni vždycky. No a teďkon to bude asi o tom zjistit, co teda se tady děje za příběh. Je vidět, že nějaká elektronika tady je. Uvidíme. Já to jdu prozkoumat, ještě se ozvu. Takže jsem se tady tím trošku probral. Zjistil jsem tak nějak, jak to zhruba asi může fungovat. Tady je prostě od toho zapínače, to je jasný. Ten ved i k tomu napájení USBčkovýmu, takže vlastně, když to tady jsem z boku zapnul, tím jsem zapnul normálně to USBčko, který teda pravděpodobně mělo fungovat. No a vlastně od té nabíječky vedou dva dráty přímo tady do té svorkovnice a od té už vedou teda 3 dráty, nechápu, jak se ze sebou udělají 3, sem na nějakou tu desku k těm baterkám. Jo, tam je vidět prostě, že tady ta destička 100% bude mít na starosti teda to hlídání těch článků. Vidíme tady právě i od jednotlivých těch článků těm ledkám kablíky, to je to, co, jak to ukazuje to na nabití té baterie. Tady vidíme připojení jednotlivý články právě, co se týče toho nějakého monitorování jejich stavu. Což je jako super, ale prostě ta baterka je hín. Podle mě teda už se asi nepovede zachránit. Já bych chtěl nějak postavit, abyste viděli, co tam chci změřit, jestli bude někde držet holka. Moc se jí nechce. Teď to vypadá nadějně, snad vydrží. Jo, a v podstatě, když změřím tady přímo na článkách té baterie nějaký to napětí, tak teď by to mělo být asi nic. Je to tak, a když dáme druhý konektor, tak vidíte, no teď to bude vidět tady vedle, tak tady vidíte, že to napětí jako žádná hitparáda. Jo, 3,8 V, na ten konektor ukazuje ještě míň, ale takhle tyhle ty dva základní 3,8, což by tak nějak sedělo s tím, co nám to ukazalo na začátku, celá ta baterka z toho konektoru. No a když se tady podívám takhle svičně na jednotlivý články, tak 0,4, 0,4, takže jasný, že ta baterka je prostě vybitá, jo.
Tady dokonce 0,3. Dívím se, že ty baterky nebo ty články ještě něco držej. Víte sami, že když se tyhle ty baterky takhle vybijou, tak mají prostě problém, jo. Oni potom sice jako nabít třeba zase jdou, ale ta kapacita je někde úplně pryč. Takže je jasný, že ta baterka byla vybitá. Nejspíš asi dlouhou dobu, respektive prostě teďko už se nedaří nabít z toho důvodu, že podle mě ta elektronika ji vůbec nepustí se nabíjet. Jo, co mě napadá, tak prostě natvrdo připojit tady k tomu tu nabíječku a trošičku ty články probrat. Ale úplně nevím, jestli se mi to chce dělat, protože všichni víme, co tyhle ty články umí. Jo, budu to muset udělat asi pod dozorem v nějakém příštím videjku, si s tím trošku pohrát asi víc. Jo, protože rozebírat se mi to úplně nechce, mrkněte, jak je to hezky zbodovaný. Jo, už jsme i řešili právě, že bychom objednali bodovačku k tomu, aby jsme to mohli zbodovat sami. Ale když se takhle na to jako zběžně kouknu, tak opravdu si nemyslím, že tu baterku někdo opravil, jo, že by někdo poskládal znova. Tak jak mu bylo řečeno tomu kolegovi, ale třeba se pletu, jo, těžko říct, kdybyste někdo věděl, jak z tohohle rozklíčovat třeba rok výroby, jo, z toho kódu, tady těch samsungáckých článků, tak dejte vědět, protože si myslím, že by to zajímalo možná třeba víc lidí, jo, a já teda teďkom budu muset vymyslet, co s tím dál, jo, samozřejmě to musím probrat ještě s tím kolegou, jestli do toho půjde, jo, že to zkusíme aspoň za každou cenu nějakým způsobem rozchodit, anebo spíš, že se pak koukneme po jiný baterce. Koukal jsem, že na AliExpressu nebo takhle někde se nechá sehnat za relativně rozumnou cenu, no, tak uvidíme. Každopádně takhle teda rychlej pohled do baterky z elektrokola. Díky, že koukáte a mějte se.